nervovém zhroucení. Zažil jste nějaký náhled nebo nějaké neštěstí nebo koncentrák? Já jsem na bytovém úřadě. Odjíždí své rázný pan Tříška na dovolenou. Dobře, tatínku, pojedeme tedy společně, celá rodina. Ano, bude to velmi zajímavé. No, to určitě, to se teda těší. Ale klid mu nedopřeje. Co jsem komu udělal? Tatínku, pilulku. Ani jeho střeštěná rodinka. Jedeme pryč, pojedete s námi? Jistě, že pojedu. Tak rychle, rychle. Nakládat kufry a jede. Rodinné trampoty oficiála Tříšky ve středu ve 20:00 na CS Filmu.